vážení přátelé, z technických důvodů se nám jeden herec tak nechutně ožral. Jsme to museli říct a jelikož jsme na to nebyli ani domluvení, tak se tak jako... Je to špatný, no. Jako, ale my víme, že mi do řeči, mě zabiju tady. Ale čekaj, ano, čekaj. No, takže... Jo, my to vymyslíme během hry. No a my to vymyslíme během hry, no, takže... To je vlastně hra. To je vážno, takže. Tak, ještě tady, To není potřeba. To je hra. Myslím, že to je vážnost. Kom daj, jsi žláv. to je 15. Ale tohle si nezaplatili, tak to nedělá. To si zaplatili. Hele, víš, že v kyně se nevolá. Jo, máš mít vypnutý mobil, nebo ti hodíme do lávy. Taková taková tam byla, nekoukej. No to mě vůbec nezajímá, Luskašia. To uděláš takový. To nám ten publikum. Ale fakt jako díky, ale ty kyty házejte až na konci představení. Ty máš ty jela. My nehrajeme. Hele, prosím vás, vyhoďte jí. Bodyguard. Ty vole, ty užil s ním. Bodyguard. Jednotačí filmové. A k totemu. A podpor z Boha. A nehodemu. Totemu. Nechám tady slovo, Ale... Hele, jestli s tím počítáš, tak jdem na tu. Ty jdem na 3/4, já 3/4, ty ten zbytek. Necháme jí vydusit, jako doma řekneme, jako, že nevíme, kde to je. Totemu pokleknou a odprosy, že se v kyně nemluví. A ne, teda hovno nevolá. Nemluví tak, že to bubučí. Tak jako máme čekat jako do večera, nebo co? To se to jako protáhne. Bílej tmou! A hvězdou! Já jsem už žádná si kotkem. Medicimbal. Medicimbal. No, da. Zkus mi ho. Hele! Ty máš bubušu. Já už letí u toho. Ne na bobku! Tak si sedni, natáhni si kalhoty, protože ti jdou zase tě bombardiáky. Jsme na to čuměli o obědě, o večeři a nebylo to příjemný. No, to ten bodyguard, máš. Bodyguard, naše. Co se domluvili? Já pak nevím, hej, Nemáme už tam bejt. Hej, už je to unavuje, ty vole. Hele, půjdem. cože?